V ceně Rumpold Ostrava stýpl třetí kategorie na 3 km a 400 metrů byl jedním z kandidátů na vítězství desetiletý veterán Terebeš, kůň polského původu, který je momentálně v péči trenéra Bělky, a v sedle měl žokej Kašného, který s ním byl v polovině června druhý v Topolčankách na Slovensku. S trojkou se objevila v pedoku Mikílie, pětiletá hnědka trenéra Úla. S žokejem Novákem, podobně jako Valdemoso nebo Moula, i Mikílie vstupoval tímhle startem do nové sezóny. Pavel Kašný na nic nečekal, byl to krátký dostih na 3,5 km a Terebeše okamžitě poslal dopředu. Všichni víme, že Terebeš má svou hlavu a nedá se příliš držet, a tak Pavel Kašný hrál takzvaně na instinkt koně a vidíte, že Terebeš skákal velmi spolehlivě a stále si vezl náskok nějakých 20, možná i 25 délek. Naposledy vyhrál tenhle kůň v loňské sezóně, letos se mu už tolik nevedlo, v Bratislavě upadl, v Pardubicích byl 9. začátkem května a až v Topolčankách se trochu přiblížil k dalšímu vítězství, prohrál tam s Lencem o 11 délek. Tu hlavní skupinu vedl žokej Miška se Starbuckem, pětiletým hnědákem. Mikílie číhala s Novákem na třetí pozici, ale ten náskok Terebeše, to už bylo snad 100 metrů a v podstatě jezdci, kteří byli v tom hlavním balíku, mohli spolehat snad jen na to, že Terebeš upadne. Jinak nebylo co řešit, Terebeš si docválal i po překonání poslední proutěné překážky pro suverénní vítězství, které bylo zadržené rozdílem daleko, tedy rozdílem více než 20 délek, a Pavel Kašný nemusel polského rodáka ze stáje Hugo Racing ani příliš v závěru podporovat, ba naopak. Katryba s amatérem Štenclem přišla krásným finišem na druhém místě, třetí byl Starbuck. Terebeš získal 8. překážkové vítězství. On je prostě svůj a ta 11-letého koně už člověk nezmění. Je to spíš o tom, aby měl dostatek síly a prostě jemu vyhovět. Jako cokoliv s ním vymýšlet je jeho lej nesmysl. Takže prostě nechat docválat jeho a pak třeba zkusit ho někde nechat odpočnout. Přece jenom, že jo, se to nedá v takovém tempu. No a tak on dneska tady do těch kopců, tak jsem si říkal, je to silný kůň, má start noha. Tak jsem ho nechal prostě nejdřív víc, co chtěl. Potom, jak si sám řekl, odpočine, tak jsem ho nechal. No a nakonec, i když jsem se neohlížel, ale prostě asi jsem byl teda daleko od nich, protože já vím, že když by si přefouk a přišli by mu koně, jak se říká, na zadek, tak on by odskočil znova, no ale neodskočil, protože on už tam nikdo nebyl. Terebeš je takový kůň, že buď starty vyhrává, nebo nedokončuje, takže ta varianta, kdy loni nám nezatočil na tu lomenou diagonálu, byla pořád ve hře, i když jsme se na to snažili samozřejmě připravit a s jokem jsme to podrobně probírali a vyšlo to teda. Tak. V Palaci je ten kůň podstatně jako klidnější, lepší jezdí, v dosihu, jak mu chytnou sázy, tak potom už jede prostě a moc se s ním nedá diskutovat o tom. V Topolčankách minulý na 3-9 vlastně s podobnou taktikou to prohrál, protože potom už neměl sílu, takže dali jsme ho na kratší a to celkem víme, že to by mu mělo sedět. Musím říct, že bych velice rád, kdyby se nám časem podařilo mu přece jenom tu distanci trochu prodloužit. Už se s ním trochu opakuju, ale majitel si ho koupil do švédské velké národní, která je na 4,5 metrů a s touto taktikou bychom tam neuspěli, nicméně je bych vězdá, jestli se nám doopravdy desetiletýho koně podaří přesvědčit ještě nějaké změně stylu. Teda.